bylo to první mistrovské utkání, my jsme věděli, že nás nečeká žádný lehký soupeř. Mužstvo se na to připravovalo po celý týden, bohužel ta věková hranice toho mužstva je velice, velice nízká, nezkušená. Jsou to většinou kluci z dorostu, z loňského a chybí nám 6 hráčů základní sestavy. No tak určitě po tom postupu z toho druhého místa jsme se na tenhle zápas samozřejmě těšili a spousta lidí přišlo dneska. Jsem rád, že jsme jim samozřejmě udělali radost, ale to utkání bylo ze soupeřem, který loni nebo poslední 3 sezony hrál divizní skupinu, tak si myslím, že bylo těžký, protože v podstatě celý zápas jsme byli v mírným tlaku od soupeře a snažili jsme se hrát na trpělivě na break a dneska skvěle zahrál David Blažek v útoku nadstandardně nad ostatní hráče a to byl ten rozdílový hráč toho utkání. Jako, myslím si, že výsledkově i herně jako asi nepovedený. No. Asi jsme čekali od toho, jako, že to bude jednodušší. Prostě mám dost lidí, nám asi chybělo, ale nevím, jestli to byla přímo ta chyba. No. Myslím, že jsme se nevyrovnali soupeře jako vůbec nasazení. Trvalo nám poločas, než jsme si vlastně dokázali nějak se hecnout a vyrovnat se soupeři a pak, když jsme se začali trošku chytat, tak jsme zase dostali gola. No. Jako nebylo to ideální, musíme jako makat prostě dál a jinak to asi nepůjde. No. Nejsme prostě jako současný době tým, který by to uhrál jenom fotbalem. Musíme tomu přidat nějakou bojovnost, nasazení větší. Tak dnesní zápas byl určitě těžký. Točilo se to z jedné na druhou stranu, ale my jsme soupeře překvapili, vložili jsme tam 100% a vyšlo to. Tak určitě je to fantastický pocit, ale určitě bych to nezvládnul bez kolegů, že dávali super balonky a spadlo to tam, no. No, tak já nevím, jak kluci, ani v kabině jsem to necítil, protože některý kluci mají nějaký starty ve vyšších soutěžích, ale já za mě trošičku samozřejmě nervózní jsem byl, ale je to jenom přebor, v podstatě je to fotbal v úvozovkách pro zábavu a samozřejmě trošku nervozita byla, ale i jako hráč jsem hrával vyšší soutěž, takže si myslím, že to bylo dobrý a jsem rád, že přišli lidi, bylo počasí, takže spadlo to hned rychle. Tak už dneska jsme se přesvědčili, že i soupeř, který postoupil z první A třídy, jakoby nejenže nás může porazit, ale jako přehrát nás v některých pasážích hry. Nějak jako víme, že ten přebor je těžká soutěž, ne? Je tam spousta týmů, kde vlastně jako hrajou hráči, co hráli vejš, nebo minimálně mají na vyšší soutěže. Už jsem si sám zkusil to před 2-3 rokama hrát a jakoby myslím si, že ta úroveň šla ještě víc nahoru. No. Tak očekáváme to, že kluci se dostanou na vyšší úroveň, protože proto jsme tu soutěž přihlásili a byli tam kluci, kteří před rokem a půl, 2 lety hráli druhou třídu. Filip Radomský na levém obránci, takže čekám hlavně o to, aby oni se otrkali a zjistili, že ten fotbal ve vyšší soutěži je mnohem rychlejší, důraznější a nemají na to tolik času jako v té A třídě. No tak určitě to bude těžký. Nechtěli bychom zůstat někde dole, aspoň ve středu. A musíme se s tím nějak poprat, no, jsme nováčci, uvidíme. No, očekáváme, že to bude kvalitní soutěž s kvalitníma soupeřema a že se budeme pohybovat v horní polovině tabulky. Jak jsem to říkal na začátku sezóny, hrát, samozřejmě to chce každý vyhrávat, ale reálně, když bychom hráli 8. místo plus něco navíc a hlavně vyhrávali doma, aby chodili lidi, tak to je náš cíl. Ale je vidět, že ten mančaft je neskušený, že v těch důležitých fázích toho utkání, kdy se rozhoduje o výsledku, chybějí ty zkušenosti a domácí šli cíleně za vítězstvím a to se jim podařilo v prvním mistrovském utkání.